Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u druhého dílu seriálu, který se věnuje OP strojům. V druhém díle se tedy budeme věnovat šestkovému T-37, což je americký lehký tank. Co by to bylo za seriál k OP strojům, kdybychom si nějaké ty tanky neporovnali? Pojďme tedy ještě před bitvou na takové menší, rychlé porovnání. Vlevo T-37, uprostřed 12 tunka z Francie a pak sovětské MT-25. Všechno to jsou hodně známé šestky, tak si myslím, že jsou ideální pro tohleto srovnání. Hlavní charakteristiky vidíte, že T-37 má nejvíce HPček a proti MT-25 se dost znatelně. Rychlostí také nezaostává 66 km za hodinu. Couvání mají všechny ty tři stroje víceméně srovnatelné. T-37 ztrácí co do počtu koní v síle koní na tunu, rozhodně nezaostává, alespoň tedy za 12 tunkou. MT-25, to je opravdu lehký tančík, tam ten jeho silný motor dělá divy. Odpor terénu 0,8-0,9 u 12 tunky, 0,6 u MT-25, to byl tedy těžký terén, pak 0,9-1 a 0,7 u toho středního terénu a u toho lehkého 1,5, 1,8, 1,5, samozřejmě MT-25 vítězí, ale není to až zas o tolik oproti T-37. Dohled T-37 je na tom nejlépe. A pojďme se věnovat ještě gunům. T-37, 115 HPček, Alfa, 135 má 12 dunka, která je ovšem zásobníkem, no a MT-25 pouhý 85, což přestože jaká je to rychlopalka, je opravdu už málo. Co se týče penetrace, T-37 je na tom hodně dobře, 150 mm, 199 z Goldy, tam můžete šánout v případě potřeby, ale dost často si těmi APčky opravdu u T-37 vystačíte, samozřejmě za předpokladu, že co by lehký tank napadáte z boku nebo ze zadu tanky, 150 mm vám zkrátka většinou stačí do toho matchmakingu, do kterého vás hra pošle. 12 tunka 144 mm se základní municí, 202 z Goldy, tam opravdu musíte někdy sáhnout ke Goldům, no a kde musíte ke Goldům sáhnout určitě, tak to je právě MT-25, 112 mm se základní municí, 189 z Goldy, opravdu MT-25 je pro hráče, kterým nevadí, že prostě s tím lehkým tankem nebudou občas vydělávat, zatímco s T-37 se vám to zkrátka nestane, to opravdu musí být nějaké extrémy, kdy jste na nule, nebo dokonce proděláte. Zajímavý údaj ještě, rychlost střelby, ta APčka letí u těch lehkých tanků na šestém týru víceméně stejně, o nějaký ten ždibíček má T-37 pomalejší střely než konkurence, ale vynahrazuje to u poškození za minutu 2090 HPček oproti 12 tunce, ano, je to zásobník, takže logicky 1563 je to daleko méně. MT-25 2125, ale opravdu o nějakých 35 více než T-37, to je prakticky neznatelný rozdíl, ale u T-37 máte tu penetraci a máte tu alfu, takže tam je jednoznačně vítězství ve prospěch T-37. Ještě snad stojí za zmínku, přesnost 0,38, 0,36, 0,34, prakticky nepoznáte rozdíl, všechny ty gany jsou v podstatě dost přesné, jenom u té 12 tunky za pohybu, myslím si, že je to docela problém. Ta MT-25 také jsem nebyl vždycky s tím spokojen, jak trefuje za pohybu, u té 37 nemám sebe menších výhrad. No a ještě čas zaměření 1,9 u té 37, Američané opravdu zaměřují blesku rychle, trefujete bez problému, nemusíte příliš doměřovat nebo prakticky vůbec. 2,5 vteřiny u Francouze, to je úplná klasika, navíc je to zásobník, no a 2,1 vteřiny u MT-25, když potřebujete například snipit, tak tam pocítíte, že to je lehce nedostatečné. T-37 na mapě letiště v matchmakingu, který je v podstatě ideální pro skauty. Dá se říci, že když máte šestkového skauta, jste v sedmičkách, tak jste v podstatě top tier. Lepší už to být nemůže, pouze těch sedmiček tam může být méně. Ale té 37 nevadí opravdu ani nějaké ošklivější matchmakingy, nějaké osmičky. Jen si zkrátka nemůžete dovolit až tolik. Vůbec ty lehké tanky v těchto bitvách, kde jste v podstatě takový falešný top tier, to je téma sama o sobě. Pojďme se ale podívat na bitvu jako takovou.
Těch šestek je tady celá řada, sedmiček pár, ještě nějaké pětky. V takovémhle matchmakingu zkrátka T37 musí královat a musí nejenom spotovat. Spotovat je prostě málo. Vy musíte rozdávat damage a T37 rozhodně má ten velký potenciál na to poškození rozdávat a poškození je relativně masivní. Byť ještě musím zmínit, že 50 nábojů určitě není mnoho oproti MT25, která jich má 100. Ale 12 tunka také na tom není nějak ideálně. T-34-85, vidíte to rychlé nabíjení, ta přesnost prostě a ta schopnost to poškození rychle udělovat. Ještě T-34-85 jednou, dvakrát. Takže za tu chvíli nějakých 355 poškození. Celkem už jsem na 600, myslím si, že v tuhletu chvíli není příliš tanků, které by na tom byly lépe v této bitvě, ale uvidíme jak dál. Samozřejmě takzvaně face to face proti těžkým tankům, byť sedmičkovým, není to určitě to, co byste měli dělat, ale musíte si najít cestičku a T37 je takový šplhoun, který si najde cestičku i tam, kde byste to nečekali. Ale nejdříve musíte si poradit s konkurencí. 59-16 na mě ani nekouká, možná nemá ani nabito. Vidíte to poškození stejně, zacouvám si, abych se ještě kryl. I tak to poškození prostě rozdávám, trefuji, až teďka to šlo někam do pásu. 1000 nastříleného a to máme 5-1 stav, takže určitě honit damage, jak to jde, a s T37 to lze velmi dobře. Tady už moje práce skončila, vypadá to, že nikdo tady není, takže T37 ukáže svou šplhací techniku a pojďme překvapit nepřítele, to T37 umí velmi, velmi dobře. Ještě si kontroluji bok, záda, no a jdeme na to. Samozřejmě nejlepší je vyřadit nějaký tank, takže na dva výstřely rychle zaměřeno, rychle zlikvidováno, oj experimentál. Samozřejmě mám tam respekt před tím SU-122-44, ten by mě velmi rychle rozpáral na dvě rány, ale je zaměstnán úplně někde jinde. Bohužel na ten první náboj to nevyšlo, byť jsem střelil goldy. T29 po mě vystřelila, goldy mám nabito, takže i zepředu není problém, prostě tenhle ten sedmičkový velmi velmi solidně opancéřovaný těžký tank zničit. Nakonec tedy KV2 se postarala o jeho zbytek a i tak jsem narušil jeho pozornost, no a té mobility mohu využít, abych tamhle vyrušil i ta terička, která tam kempí. Samozřejmě nechci tam jet sám, navíc 342 HPček, to už není mnoho. J-Panther ten střílí velmi rychle, má velmi dobré poškození za minutu, takže to bych opravdu nerad, ale přesto ještě nějaký ten damage nahantit, proč ne, T37 se nemusí bát. No a J-Panther už samozřejmě v téhleté pozici je chudák, ten už s T37 nic neudělá, munice. Ještě Archer, nebudu jezdit proti němu, on by mě mohl dát další výstřel, nemusel by to dopadnout dobře, nebo nějaký detrak, proč bych plýtval opravami, všechno si to objedu, T37 umí tohleto bez problému, a i přesto, že on ví, že já na něj najíždím, jste už mě už s tím těžko něco udělá, to přebíjení je blesku rychlé, vidíte 3,0 vteřiny, samozřejmě se všemi posádkami bijou a tak podobně. Co měl tento replay na letišti ukázat? Samozřejmě byl z toho tankista hrdina, ano, ale velká ráže. To je přesně to, co s T37 můžete očekávat v takovémto matchmakingu a vůbec i v matchmakingu, který je o něco nepříznivější, protože ta rychlopalka velmi, velmi dobře distribuje nebezpečí a poškození směrem k vašim nepřátelům. 2730 poškození, vemte si, že výsledkově to bylo kolik nějakých 15-5, takže uzmout nějaké poškození není vůbec jednoduché v takové pozici, kdy váš tým exceluje, respektive soupeřův tým je absolutně k ničemu, tak to jste rádi za nějaké to poškození, které alespoň udělíte, no ale z té 37 je možné rozdávat prakticky za jakéhokoliv stavu.
Takže 2730 poškození, 3 kg 1241 základních expů. Podívejte se, T34-100, 34-85 a další už zůstaly opravdu parník za tímhle s tím americkým lehkým nezbedou. Poslední tabulka, bezmála 23 000 kreditů vyděláno i přesto, že jsem tam goldil proti té T29. A tak ten výdělek mohl být ještě větší, to prostě u MT25 by se vám nestávalo, protože ano, možná v takovém matchmakingu by to nebyl až takový problém, ale i tak ucítíte dost často potřebu goldit. To z T37 opravdu nehrozí a spíše jenom pro takový ten dobrý pocit a abych to měl lehké, tak s T37 jsem právě teď goldy použil. Ten replay a vůbec tenhle ten díl má být o tom, že T37 je právě stroj, na který nepotřebujete nějaký velký skill, na který nepotřebujete znát nějak extrémně dobře mapy nebo nepřátelské tanky, protože vám bude stačit, když budete znát možnosti tohoto stroje a že jsou opravdu veliké, no a všechno to zavrušuje to, že T37 je velmi zábavný stroj, opravdu velmi zábavný a je jenom málo strojů, u kterých bych se bavil tak dobře, jako právě s tímhle tím strojem, se kterým i v těch osmičkách a dokonce i v těch devítkách se opravdu nestratíte a určitě nebudete co do poškození někde na chvostu. Naopak, zvláště ty konce, když budou už dočišťovací práce, tak ty si budete vychutnávat, vyloženě vychutnávat. Dobrá, tak to byl druhý díl k OP strojům. Věřím, že jsem vás na T37 nalákal. Můžete se také kouknout na mou recenzi tohle stroje, odkaz naleznete v popisku tohoto videa. No a T37 určitě má pevné místo v mé garáži právě pro velmi dobré schopnosti tohle stroje a to v podstatě ve všech ohledech, ať už jde o mobilitu, ať už jde o gun, ať už jde o spotovací v podstatě vlastnosti. Všechno tohleto T37 má a proto jsem jej zařadil do druhého dílu mého nového seriálu. Dobrá, tak já doufám, že se vám tenhle ten díl líbil, pokud ano, budu rád, když dáte tomuto videu like, případně budete toto video sdílet nebo dáte mému kanálu odběr, no a já se budu těšit u dalších recenzí, replayů nebo návodu z vodky.